through the gates of hell, as we make our way to heaven, through the Nazi line. Počkej, doufám, že to odpočítává. Teď vidíte tu červený, jo. Dobrá. Můžem, Karol. Pojď, pojď, pojď. Dobrá. Počkej, no, jeď. Pojď, Karlo, dělej. Pojď. Musíš, pojď. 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 No, ty vole, to je lehký. Jdi na to, Karlo. Pojď. Pojď. Klidu. Dáš to, pojď. A tahej jak svině, pojď. Jak svině, pojď, pojď. Dáš to. Dám to. Vidíš to. Počkej, jdi na to. Pojď, Carlos, pojď, pojď. Dělej. Dělej pořádně, zapřít se, tohle pít, dělej.